Tak já můžu za sebe říct, že pro mě to bylo hlavně nečekané rozhodnutí, bylo to narychlo všechno, protože jsem ze dne na den prostě od dorostu musel přejít k kámožstvu. Samozřejmě ty zápasy, jak hráli hlavně tady v tom domácím prostředí, tak jsem je viděl skoro všechny, že jsem na ně chodil. Tak první utkání proti Příbrami se nám si myslím, že povedlo. Bylo to takový trošku na riziko, protože jsme přeházeli sestavu, potřebovali jsme zpevnit trošku zadek, protože Jablonec dostával strašně moc branek zbytečných. Ta obrana nebyla úplně kompaktní, nebyla v pořádku, takže ještě navíc chyběli stopeři, kteří byli zranění, Pernic a Beneš, tam hráli dlouho stabilně. Takže jsme tam ze zálohy zasunuli Hipšmana a myslím si, že hned už v tom prvním zápase se nám to osvědčilo, protože tam to s Vojtou Kubistou, nebo v Příbrami hráli ještě s Matějem Hipšem, se hráli ty stoper, tu stoperskou dvojici velmi dobře. No a pokračovali jsme v tom dál, prostě na pravýho obránce jsme zatáhli Lukáše Masopusta, který taky není pravý obránce, ale prostě to místo se hrál jako velmi dobře. No a s tou sestou jsme potom jako minimálně hýbali, protože potřebovali jsme, aby se ty kluci na ty svoje nový místa, nový posty zvykli, aby byli schopni to sehrát v dalších utkáních. Takže Příbram jsme vyhráli, tam se nám to povedlo, pak jsme hráli doma těžký utkání se Slaví, tuším. Tam jsme taky, si myslím, nepropadli, protože to bylo velmi kvalitní utkání z naší strany. Nepovedlo se nám střelit branku, šance jsme si v tom utkání vytvořili, byla to škoda, no. Myslím si, že jsme měli, nebo zasloužili jsme si v tom utkání vyhrát. Slavia je samozřejmě silná, já nevím, 11 nebo 12 zápasů mají bez prohry a my jsme ji tady měli prostě na dlaní. Kdyby jsme ji vstřelili góla, tak jsme zaslouženě vyhráli a i trenér Slavia Jarda Šelavý mi po zápase říkal, že jsme byli dobře na ně připravení, takže byla to škoda pro nás. No. Další utkání jsme hráli v Plzni. Tam jsme trošičku v tom prvním poločase hlavně jsme se báli, bylo vidět takový respekt, zbytečný respekt prostě ze soupeře. Soupeř silný, Plzeň na prvním místě, hraje Evropskou ligu, dobrý, ale báli jsme se zbytečně. Ve druhý půli trošičku, když už ty kluci se malinko otrkli, tak potom už to bylo uvolnější z naší strany, něco jsme si v poločase řekli v kabině a už to bylo takový víc dopředu, už jsme se nebáli trošku, taky jsme si tam vytvořili nějakou šanci gólovou, jednoho góla jsme dali, no, ale v tomhle utkání si myslím, že Plzeň zaslouženě vyhrála, protože byla lepší. Další utkání jsme měli doma s Libercem, tak na Liberec jsme se taky připravovali, protože i když Liberec neměl v poslední době dobrý výsledky, tak prostě je to silný soupeř, taky mu chyběli hráči jako nám, ale na to se nelze vymlouvat, prostě mají dostatečně silný kádr na to, aby to utkání sehráli i s těma, kteří nehrajou třeba základu. My to praktikovali vlastně teďka taky a myslím, že to bylo velmi dobrý utkání, asi z naší strany na podzim asi nejlepší. Prostě kluci do toho utkání šli suverénně, se sebevědomím, nebáli se, vytvářeli si šanci, dali góly a ještě minimálně jednou tolik gólu jsme vstřelit mohli. Takže tohle utkání jako velice dobrý. Pak jsme jeli poslední utkání, nebo předposlední, co jsme měli hrát, jsme jeli do Teplic. Tam to bylo takový bojovný utkání. Teplice bojovali, byli na nás taky připravení, už nás nepouštěli tolik dopředu. Taky si vytvořili oni nějakou šanci, my nějakou šanci, ale nebylo to moc, spíš to utkání byl takový boj ve prostřed. A tam jsme dostali takového pro nás nešťastného góla. Tečovaná střela změnila směr, jinak by to Vlasta chytal, ale prostě změnilo to směr a Vlasta se na to mohl jenom dívat prostě, no. A tam jsme prohráli 1-0, to poslední utkání s Hradcem Králové, to bylo vlastně to předehrávané, mělo by to být předehrávané jaro, jarní první utkání, to jsme nesehráli kvůli kalamitě, tak nakonec, nevím, jestli to bylo dobře nebo špatně v tenhle okamžik, protože sice nám chyběli hráči nějaký, ale zase to mužstvo už bylo pět kol hrálo v nějaký sestavě, která byla schopná, konkurenceschopná, hrála nějakým systémem, už mělo to hlavu patu, takže těžko teďka hodnotit. Na jaro budeme to hrát někdy na jaře a tam už zase můžeme říct, že budeme prostě kompletní, že už ty obránci, kteří hrajou stopery, ty budou zdraví, prostě, že už ten kádr zase bude kompletní, takže uvidíme, až to utkání budeme hrát, jestli to bylo dobře, že se to nehrálo, nebo pro nás bylo horší, ale já si myslím, že prostě v domácím prostředí bychom měli podávat tahle sebevědomí výsledky nebo výkony jako proti Liberci nebo proti Slavii a pak bych z toho neměl strach, že bychom doma nevyhrávali.
Když to vezmu před Tomášem tam hrál Martin Kouřil s Vojtou Kubistou a jsou to oba mladí hráči a ani jeden z nich nemá příliš moc zkušeností. Jo? V lize v základní sestavě ani jeden neměli předtím nějak jistý místo a když Tomáš je persona, strašně moc zápasů v Rusku se hrál v základu, jako je úplně jinde, jako, jo? V tom myšlení, v tom mluvení, v té komunikaci prostě a bylo potřeba tam dát někoho prostě zkušenýho dozadu. No a tak myslím, že se nám to vyplatilo, že jsme tohle udělali, protože ten Tomáš tam ty výkony podával a hlavně si tu obranu řídil slovně, má na to, aby kluku mohl poradit, jo, nebo prostě si to řídit celý a myslím, že to splnil přesně to, co jsme od něj čekali, jak to splnil. Tak já jsem se Standou mluvil, ono nám nastupoval z pravý strany zálohy, není to úplně jeho post, on je vyloženě útočník, ale tak jsme se bavili a nakonec on hrál vlastně útočníka akorát, že z lajny, jo? Takže proti Liberci to splnil úplně senzačně prostě. Nebyl sice střední útočník, hrál z kraje, ale prostě dokázal si vzít balon, dokázal obejít hráče, dokázal střelit branky, dokázal si vytvořit další šance a byl hrozně platný. Standa je, co se týče tahu na bránu, jak je hodně silný a jako jenom když si to trošku v hlavě srovnal, že nebude z prostředka, ale bude z lajny, tak je schopný to sehrát úplně v pohodě. Tak po tom neodehraným posledním kole jsme měli ještě tři tréninkové dny. V pondělí jsme byli hrát tenis, squash, nohejbal, badminton tam kluci taky hráli v tenisové hale v Blízkách. V úterý jsme byli v městské hale, tam jsme hráli takový turnaj, jak mladí starí si zahráli 4x4 plus brankář, tam se to točilo, hráli jsme 2x25 minut, tam to bylo taky velmi dobrý. No a poslední den ve středu jsme zakončili náš tréninkový podzim hokejem a to, na to se kluci těšili, prostě to, na to se těšili a kdo umí aspoň trošku brusit, tak si šli zahrát a hráli 3x30 minut hokej a říkali, že teďka odvolím, že bude bolet úplně všechno. Jo, dostal každý hráč, dostal na těch 14 dní, než se začne příprava, prostě každý tam má napsáno, co má udělat, co má splnit a já si myslím, že oni jsou už dneska ty kluci, profíci jsou tak daleko, že prostě každý sám na sobě pracuje se přípravou, protože vědí, že v té přípravě, když přijde hráč jako nepřipravený, tak je to na něm zaprvé strašně vidět a za druhý je to potom pro něj strašná dřina, když naskočí do něčeho a není vůbec ani trošku předpřipravený, jo. A hlavně máme vlastně první den, kdy začínáme trénovat, máme kondiční testy na fakultě v Praze a už ty testy ukážou, kdo něco dělal, kdo nedělal, ale já, jak jsem s tím mluvil, tak on si asi těžko někdo dovolí nic nedělat, jo. Ono to je dneska takový, že prostě musí se připravit. A nehledě na to, že když je zvyklý každý den trénovat a potom má najednou to volno, tak ono po 4-5 dnech, když se člověk nehybe, tak už ho svědějí nohy, už prostě chce se hýbat. Jo? To tělo je zvyklý pracovat každý den a já si myslím, že tady nemáme nějaký takový úložně lenochy, který by se na to vykašlali a nic nedělali. No, měli jsme tam zablokovaný místa v Nymburce, ale já říkám jednu věc. Mužstva jezdí na soustředění sem k nám do Jablonce, do Břízek, máme tady perfektní městskou halu, máme tady kde běhat, máme tady perfektní posilovny, tak jako, když jsme to jakoby tak nějak promýšleli s kolegama, tak jsme se rozhodli, že do toho Nymburka nepojedeme, protože každý se tady vyspí doma ve své posteli, vyspí se dobře, manželky mořej taky dobře, není nic, co by bylo lepšího v Nymburce, než máme my tady k dispozici, jo? Co se týče tréninkovýho cyklu. No tak je to na konci, samozřejmě na konci ledna, to už budeme mít takovou nejhorší část za sebou, ale tam se těšíme, tam už budou zápasy, tam už máme tam těžký soupeře, máme hrát snad první utkání se Šachtěrem Doněck, takže což je velmi kvalitní soupeř, tam asi Tomáš Hipšman nám k tomu sám něco řekne, protože on určitě některý ty hráče, kteří tam zůstali, ještě bude znát a bude znát vůbec ten styl, jakým ten klub hraje, takže ten nám k tomu asi řekne něco nejblíž a pak tam máme další, ještě tam nějaký švédský klub Erebro, takže taky dobrý soupeř a tam si kluci zahrajou, tam už se připravíme prostě v té herní fázi a už se to blíží k lize, takže tam už prostě ty zápasy a zakončení a střelba, ty ofenzivní věci, všechno tam se bude dělat, pracovat už na tomhle tom. No.